Dobré ráno, milí diváci. Když počasí tomu nenapovídá, je sobota 13. srpna. My jsme se s naší kamerou vypravili na již tradiční akci do Pavlova. Koná se již třetí sraz historických traktorů a statických motorů. Pane Varčáku, jak bude probíhat vlastně dnešní den? Jak bude probíhat? 9.30, startujeme tady odsud, bude spanilá jízda, jak byla loni přes Lechovice, vrátíme se zpátky na hřiště, bude následovat představení traktoru, no, potom máme připravený nějaký soutěže, jak to byla loni, couvání traktor z Lečko, plus potom taková jedna soutěž pro siláky, kde bude nosit pytel s obilím, teda může to být tady pro děvčata, ty mají menší pytel obilí. No a potom je soutěž o nejhezčí traktor. No a to je tak z programu asi všecko. Třetí sraz historických traktorů a statických motorů tady v Pavlově. Počasí je všelijaké, bude to problém? Trošku nám nepřeje, ale jsme optimisti, bude krásně. Dnes se koná již třetí ročník této akce. Kde vlastně vznikl ten počáteční nápad sraz historických traktorů? To tady v okolí moc nebývá zvykem. Tak je tady parta nadšenců, vedoucí je pan Barčák. No a my mu pomáháme. Kolik traktorů máte vlastně v Pavlově, těch historických? Tak já jich mám 7, no a pak jsou ještě 3, 4, no 5 asi, 5. A máte už nějaký přehled o tom, jak tady dnes jezdí ty traktory, jaké jsou tady dnes největší skvosty, největší historické úlovky? Tak největší skvosty, no tak nejstarší, jako tam, co je tady ta Zetor 15, někde, teď nám někde ujel, no to je jako nejstarší stroj, který tady je. Vy jste podle pořadatelů přivezl raritu, Zetor 15, kde jste takovýto traktor sehnal, vlastně jaká byla ta cesta, jak se k vám dostal? No to už je spoustu let, na inzerát jsem to koupil jako vrak. V čem je vlastně tento traktor výjimečný, jako like, v čem je výjimečný od ostatních traktorů, v čem se liší? No, byl to vlastně první Zetor vyrobený, hned po válce, a dělal se jenom 2 roky. Takže jich moc nezůstalo. Vy jste říkal, že jste ho sehnal jako vrak. Jak dlouho vám trvalo, než jste ho opravil do takovéto pojízdné podoby? No, vzhledem k tomu, že se nerenoval úplně, tak jsme to dělali asi rok. Jak se ti líbí historické traktory tady v Pavlově? Dobře. A vy doma máte taky nějaký traktor? My máme tady 3 kozla a 2 zetory. A jezdíte s nimi... S tatínkem jezdíš s ním, předpokládám, určitě jezdíte na pole nebo jenom takhle na soutěže nějaké, na přehlídky? A jí někam na prácu. A co děláte s traktorem třeba? Třeba oráme, teďka jsme koupili jedno s předkem, tak máme třetí a s tím říkali, že budou jezdit do lesa. Obec Pavlov je proslulá už třetím srazem historických traktorů a statických motorů. Jste rád, že se ve vaší obci koná takováto akce, že máte takový spolek nadšenců? No samozřejmě, kdo by nebyl rád, to je rarita, že jo. Takže dělá se pro to, co můžeme a snažíme se. Jakým způsobem podporuje obec Pavlov nadšence traktoristy? No, takže podporujeme jenom tím, že vlastně dáme k dispozici prostory, používáme vlastně naše hřiště k té zábavě, takže je to takový kolektivní, no. Až z Kolína jste přijeli sem kam, na Moravu, do Pavlova. Kde jste se dozvěděl o srazu historických traktorů? Že tady je jako tradiční traktoriáda, tak jsme se chtěli podívat. Jaký stroj jste přivezli? Představte nám prosím váš traktor. Přivezli jsme traktor Lanz Bulldog německé výroby. Startujete ho, řekněme, netypicky, pro mě tedy netypicky, proč se musí takto startovat? Protože to, co vidíte, to je LED-lampa a to se nahřívá takzvaná hruška, neboli žárová hlava, která vlastně slouží ke splinování paliva. Kolik je dnes za tím traktoru? Takových 40, dobrých. A loni a předloni bylo jak? Předloni jsme začínali, jsme měli 26, loni bylo 39. No. Takže se každým rokem počet traktorů navyšuje, takže v pátým ročníkem předpokládám, že už jich je 45, říká pan starosta. Ale ano, pan starosta to má spočítané, ale jak tak se dívám, tak tím 5., 6. ročníkem budete muset změnit nějaké místo, protože už se sem ty traktory nevejdou. Tak jo, přikoupíme pole nějaký, jo. My si děláme změny. Pane starosto, přikoupíte pole? Budeme muset přikoupit nějaký pole, aby jsme se měli kde srovnávat, když to tak pojede dál. A je to tady krátce po 9:30, nás čeká hlavní hřeb historického srazu traktorů. Všech 53 těchto traktorů čeká spanilá jízda obcemi Pavlov a Lechovice.
Pan Barčáku, je určitě náročné zorganizovat takovýto historický sraz, komu patří poděkování? Tak poděkování patří všem, teda především pořadatelům, potom tady těm holkám, co tady prodávají občerstvení, kteří s náma spolupracují. No, poděkování všem traktoristům, kteří sem přijeli, kteří teda z velké dálky, dneska je špatný počasí, tak obětovali takovou dlouhou cestu. Poděkovat obecnímu úřadu, že nám umožnilo tady parkovat na hřišťu. Sjelo se 53 traktoristů, jste nadšený z tohoto čísla? No, tak určitě jsme rádi, no. Jako čekali jsme to, není to pro nás překvapení, že bylo, měli jsme domluvený, že přijede možná ještě víc, no, to počasí to dneska ovlivnilo. Takže můžeme se těšit i příští rok? No, můžete se těšit. Příští rok, naschledanou, no. 53 řidičů, 53 historických traktorů a 53 nadšenců do těchto historických vozidel. Takový je třetí sraz historických traktorů tady v Pavlově. Spanělá jízda, naše reportáž již bohužel končí, protože my míříme do Mohelnice, kde startuje již třetí etapa závodu Czech Cycling Tour 2016. Uvidíme se tam. Šimon Švůb, Mohelnická televize, Pavlov.